Radnice zvyšuje nájmy v městských bytech. Hranice oslavily 850 let města. Předávání policejních vyznamenání na Hranickém náměstí. Návrhy na sochu Masaryka zaplní dvoranu zámku. Bíškovice se opět pokusí uspět v soutěži Vesnice roku. Dobrý den, opět vás vítám u našeho televizního zpravodajství. Nájemníci v obecních bytech si za své bydlení již brzy připlatí. Rada města Hranice schválila na svém červnovém jednání zvýšení nájmu v těchto bytech. Změny se dotknou zhruba 400 bytů, které město ještě vlastní. My jsme nechali spočítat odborný sektor, kolik je vlastně výše nájemného a kolik vybírá město. A je tam poměrně významný rozdíl, protože v této chvíli je to téměř 30%. Z toho důvodu rada rozhodla, že bohužel i v této oblasti musíme tu správu veřejných zdrojů držet tak, aby na jedné straně lidé, kteří vlastní například rodinné domy nebo jiné bytové prostory, tak aby nebyli zvýhodňováni, a z tohoto důvodu přistoupila rada k tomu, že bude od 1.8.2019 nájemné zvýšeno o 20%. Netýká se to v této chvíli bytových jednotek střešních na Jarošově sídlišti, netýká se to ubytoven, kde ceny byly upraveny zhruba před rokem a půl a zákon říká, že je možné sahnout na tyto záležitosti až po 3 letech. Za městský byt 2 plus 1 o průměrné výměře 50 metrů čtverečních, tak od září nově zaplatíte o zhruba 400 korun více. To znamená, že místo původních 2100 korun se nájem zvýší zhruba na 2500 korun. Podle starosty Jiřího Kudláčka může za zdražení mimo jiné také současná státní politika. Kvůli níž musí města začít získávat více peněz právě na nájmech a podobných položkách. Ten problém je, že stát na jedné straně tedy si kupuje za státní peníze lidi seniorského věku, takzvaně jim předává na důchody 200, 300, 400. Já osobně si myslím, že je v pořádku, že se to děje, že lidem je přidáváno. Nicméně špatné na ekonomice tohoto druhu je to, že zároveň s tím navyšuje velmi významně položky, které se týkají tedy jak soukromých firem, tak samozřejmě státního sektoru a tedy i rozpočtu města. Takže z toho je vidět a lidé by si měli uvědomovat, že ekonomika státu by neměla být postavená na tom, že si za státní rozpočet kupují tedy lidé, kteří ekonomiku nesledují, a na druhé straně tedy významně zvyšují každou položku našeho života od cen průmyslového zboží, poplatků za různé přímé a nepřímé daně a také samozřejmě energie, což v tom spotřebním koši, tedy v našich výdajích, dělá mnohem více, než nám stát tedy sanuje v těchto poplatcích, například pro důchody. Naše město oslavilo 850 let od svého vzniku. Podívejte se teď s námi na krátkou reportáž z průběhu oslav. Každé město má nějaké výročí a my máme zaznamenán rok 1169, takže jsme v situaci, kdybychom měli být skutečně na oslavách 850 let našeho města. Já osobně si myslím, že není nic od věci, pokud lidé sledují svoji historii, pokud oslavují významná výročí, protože ono za 850 let se událo opravdu hodně věcí historicky. Takže já bych chtěl říct, že si vážím toho, že tady žijí lidé, kteří mají svoje hranice rádi.
Vážím si toho, že se lidé scházejí a pokud si připomeneme historii, tak je to jenom ku prospěchu věci. Koncepce oslav 850 let hranic vychází vlastně z historie, kdy hranice byly křižovatkou cest, kdy se tady děly různé významné události historické, čili veškeré ty dějiny těch 850 let nějakým způsobem mapují vystoupení, která tady jsou, nebo postavy, které se objevují v průvodu. Program je připravený na Masarykově náměstí, v Zámecké zahradě, na prostranství pod zámkem, v podstatě po celém tom historickém centru. A je takový různorodý, čili každý si tu najde svoje. Na obsáhlejší sestřih z oslav města se můžete těšit o prázdninách, kdy vám jej přineseme v jednom ze speciálních vysílání. Medaile si za své výkony zaslouží nejen sportovci, ale někdy i policisté. Právě policejní vyznamenání se minulý týden předávala na Hranickém náměstí. Dnes budeme svědky ocenění nejlepších policistů územního odboru Přerov a policistů, kteří jsou věrní pracovně i časově náročné službě. Policisté byli oceněni jednak medailemi policejního prezidenta za věrnost, to znamená 30, 20 a 10 let služby. Dále převzali medaile policejního prezidenta čestnou medaili a medaili za bezpečnost. Medaile krajského ředitele byla udělena 6 policistům, a to medaile 1. a 2. stupně. Tyto medaile se předávají vždy ve významných výročích, zejména ke dní policie, a to za dlouhodobé dosahování velmi dobrých výsledků ve službě. Já myslím, že 28 let, tedy od doby přijetí zákona o státní policii 21.6.91 zákonem 283, vykonáváte poctivou službu, za kterou si bezesporu své ocenění zasloužíte. Využili jsme akce, kterou pořádá Policie České republiky ke dní policie, a kde vyznamenává své policisty, a ze starostou města jsme se dohodli na tom, že oceníme práci strážníků městské policie za jejich 20 nebo za více jak 20 let a nebo více jak 25 let, a protože si myslím, že tato práce je velmi náročná a je potřeba oceňovat tyto lidi. O podobě nové sochy Tomáše Garrigua Masaryka na Školním náměstí je již rozhodnuto. Nic ale nebrání tomu, aby se veřejnost seznámila i s dalšími návrhy, které se zapojily do umělecké soutěže. Ty budou již brzy vystaveny na společné výstavě ve dvoraně Hranického zámku. Výstava ve dvoraně Hranického zámku představí všech 20 soutěžních návrhů na podobu nového památníku Tomáše Garrigua Masaryka. Vernisáž výstavy proběhne v pondělí 24. června od 17 hodin za přítomnosti jednoho z porotců. Ten přítomným přiblíží kritéria, podle kterých nakonec porota rozhodla tak, jak rozhodla. Výstava potrvá až do 2. srpna. Tak letos znovu. I v letošním roce se obec Bíškovice pokusí uspět v soutěži Vesnice roku. V loňském roce získali Bíškovice oranžovou stuhu za nejlepší spolupráci obce a zemědělského subjektu. Zda se letos obci podaří dosáhnout dalšího, třeba ještě většího úspěchu, se už brzy uvidí. Bíškovice již totiž navštívila krajská hodnotící komise. Myslíme si, že v loňském roce se udělalo spoustu pěkné práce. Máme nový kulturní dům, nebo respektive obecní dům, víceúčelové hřiště, chodníky a tak dále. Takže obec zase za ten jeden rok postoupila o krok dál k tomu, aby byla hezčí. Těch 120 minut, které jsme v této obci strávili, byly, myslím si, že naprosto skvělé. Obec nám ukázala to nejlepší, co nám mohlo ukázat, a všechny děti a účinkující byly naprosto perfektní. Já si myslím, že obec má a může ukázat to, že na malé obci ta kvalita života je naprosto skvělá, a já jim chci popřát to nejlepší do dalších let působení.
Několik hasičských jednotek muselo minulý týden zasahovat při požáru v areálu hranického CT parku. Profesionální i dobrovolní hasiči z Hranic, Lipníku nad Bečvou a Opatovic byli na začátku minulého týdne přivoláni do areálu hranického CT parku. Ve firmě Henniges došlo k požáru předehřívací pece a potrubí odvodu spalin. Více než 200 zaměstnanců bylo ještě před příjezdem hasičů evakuováno. Požár se naštěstí obešel bez vážnějších zranění. Jeden ze zaměstnanců musel být ošetřen po nadýchání z plodin, ke kterému došlo při pokusu o uhašení požáru. Není to tak dávno, co střední průmyslovou školou v Hranicích zněla portugalština. I letos se totiž škola zapojila do mezinárodního výměnného projektu Erasmus. A letos tady máme 7 chemiků potravinářů a 7 studentů IT, kteří pracují ve firmách Schaeffer, Birchr a Network for You s panem Filipem Hrazdilem. Žáci dále jezdí na výlety v rámci poznávání krás a poznávání mentality naší země. A tady, jak můžete vidět, žáci laborují v chemických laboratořích na odborném úkolu zadaných naší odbornou učitelkou paní Horvátovou. To znamená, zkouší proteiny, zkouší sacharidy, dneska tady mají připravenou práci se sklem, zkouší si kation, ty plamenové zkoušky, potom dál budeme zkoušet vyvíjet vodík, vyvíjet kyslík, takže takovou práci, kterou oni se u nich nesetkají, oni si tady u nás vyzkouší, mají možnost vyzkoušet. Už 5 let jezdíme do této školy za podpory projektu Erasmus. Je pro nás velmi důležité, že se studenti naučí lépe mluvit a přemýšlet anglicky. Jsme tady většinou 2 až 3 týdny a je to perfektní třeba pro studenty chemie, kteří získají nové zkušenosti a poznají jiné studijní metody. Park Sady československých legií a hladinu Bečvy opět po roce zaplnili desítky atrakcí. Konal se zde již 4. ročník oblíbené akce Pokoř své hranice. V parku Sady československých legií si mohli lidé všech věkových kategorií vyzkoušet například lanové překážky, lukostřelbu, golfové odpaly nebo oblíbené stavění věže z pivních bedýnek. Speciální aktivity si stejně jako v předešlých letech připravila také nezisková organizace Tom Help, hraničtí judisté i vojáci. Zábava však probíhala nejen na souši, ale také na vodě. Zájemci se mohli projet na šlapadlech, pedalboardech i lodičkách. Rychlejší svezení pak nabízeli hasiči se svým motorovým člunem. Letošnímu ročníku Pokoř své hranice, na rozdíl od toho loňského, náramně vyšlo počasí, díky čemuž mohla akce opět vylepšit svůj návštěvnický rekord. Strážníci městské policie v Hranicích dovedou vedle pokud rozdávat také radost. Tak jak to dokázali na sportovním dni pro děti z mateřských školek. Tak já vás tady vítám na 5. ročníku akce Den pro mateřské školky, který jsme připravili tady pro vás s Domem dětí a mládeže. Přeji vám, ať se vám tady líbí, ať vyhrajete v soutěži, ať se vám líbí soutěže i odměny a ať je to pro vás krásné dopoledne. Přemýšleli jsme, protože na středních základních školách děláme různou přednáškovou činnost, což na té mateřské školce není úplně ono, tak jsme přemýšleli, jak zabavit tyto děti z mateřské školky. Napadlo nás udělat tuto akci a hromadně vlastně se jim tady věnovat. Je to akce, kde dětem uspořádáme soutěže v různých disciplínách, dostávají odměny. Je to určeno hlavně pro mateřské školky z Hranic, ale oslovili jsme i mateřské školky z okolních obcí, je zde například mateřská školka Špičky. Ze všech disciplín mělo u malých soutěžících největší úspěch jako každoročně přetahování se strážníky. Pojďme! Pojďme! To je pro dnešek vše. Užívejte si slunečného počasí a já se na vás opět budu těšit příští týden. Na shledanou.